18. dubna 2024. Krásný datum, nemůžu si pomoct. Jo? Dneska je čtvrtek, což je výjimečný den, jo? On je každý den výjimečný, ale tak dneska je to, musím to říct, ve čtvrtek s panem Holcem natáčíme Wilsonova 10, tak to už vždycky ráno, jak se probudím, jo, sedím a přemýšlím, čím překvapím mistra Holce, no a já ho vlastně nikdy ničím nepřekvapím. Ale dneska tam musíme rozehrát jedno téma významné. Četl ještě včerejší noviny a musím teda podotknout, že mě překvapilo, jak pan Kalousek Miroslav, jo, to je politik, topkař, myslím, jo, byl ve sněmovně dokonce, jak se pustil do Petra Fialy a do pana Rakušana, to mě vyloženě zaujalo, na sociálních sítích normálně tam píše, že lžou, že jsou lháři, že nesmějí těm lidem, proč to jaký bílý, že nesmějí těm lidem lhát a tak. No přišlo mě to až drsný a jako ne, že by to něco změnilo, protože jako rozumíte, čekajte, já to tady zkouším mírně něčím žehlit, co udělá toto třeba. No, jak to bude bílý, no tak je to jedno, ne? Ježišmarja. Forma, obsah, no. Tak obsah je důležitější. No a vzhledem k tomu, že ten pan Kalousek, to je, říká se, jako já nevím, já jsem u toho nesvítil, ale že on je tím, kdo tu pětikoalici vymyslel, vyjednal, uspořádal a tak, tak si říkám, jakože to je poměrně tvrdý, jo, otec zakladatel a on jim teď takto vypere držku, no, na sociálních sítích. Tak nemohu říct, jakože by mě to nějak jako kormo zajímalo, no tak oni, myslím, že už to každý jako pochopil, že nám neříkají ti politici pravdu. Na druhou stranu, oni nám nikdy politici neříkali pravdu, takže jaký překvapení, jo? Ale teď je to, teď to teda jako stříká do nebe, jo? Protože teď už to není jenom neříkání pravdy, ale teď je to momentálně v fázi dělání z lidí blbce a jo, a tak, no tak ono se to, myslím, nějak samo před náma, prosím vás, nevím, co to je, je to asi Bentley, je to překrásný auto, překrásný, ježíš, to je krásný auto, ukrajinská značka, no, vidíte, zase musíme poděkovat Ukrajincům, v životě jsem toto neviděl. Buď to je to Bentley, já to mám totiž přes jedno, jo, přede mnou stojí tady obyčejný nějaký český Volkswagen, 100 let starý, ale toho já musím dohonit, protože to je teda auto překrásný a tady ta pojízdná výstava, co nám tady dělají naši přátelé z Ukrajiny, za to jsem jim vděčný. Už jsem to tady říkal, vím o tom, ale já vidím auta, který bych nikdy nikde neviděl. Ještě navíc černá barva, jo, to je jako, nemůže se stát chyba. Odborníci říkají, jo, že zkusím takhle s bokem, abych to přečetl. Nevím, co to je za auto. Je to takový nápadný SUVčko se širokýma kolama. Zezadu to vypadá, ani ten znak tam nevidím. Tak počkejte, tak to já teď jako budu předstírat, že pojedu rovno. No to je krása.
a vevnitř, jak to musí být hezký. No, takže děkujeme. Děkujeme. To bych... Kdyby se vybírali prachy na ty drahý ukrajinský auta, tak bych možná i nějakou kačku dal, tak 100 korun bych poslal, ale na ty zbraně ne, ani na střelivo. No, teď mi tady vyjede Bolt a já už budu úplně ztracený. Přátel, omlouvám se za drobnou jako tady indispozici, protože jsem momentálně unešen z toho vozu. Tak udělám něco, co dělám nerad. Takže prosím vás, je to Rolls Royce. Ježiš, to je krásný. Krásný auto máš, malčík, krásný. Krasivo je, super. Ježiš, a zepředu je taková ta soška. Ježiš, to je hezky, no jo. Už tam chybí jenom ta královna v tom. Ukrajinská. Pěkný, pěkný. Musíme pochválit. Jako všechno zlý je k něčemu dobrý. Ty jsem tady pánovi vyjel naprosto prostě. Jenom proto, abych viděl to auto. No, a udělal vám přímý přenos. Takže lžou, no, jediný, kdo říká pravdu, jsem já. A taky ne vždycky, že? Jedu tedy točit Wilsonku, teď mám 12.53. Témátka vymyšlený, uvidíme, v jaké náladě přijde pan Holec. Čekaj, já to tady fiknu v tomhletom pruhu, kdyby on mě předjížděl, vy byste to viděli možná tady v okýnku. Závist, je to normálně závist, prostě závidím takový krásný auto, no, jsem z toho úplně rozhozený. Ale zase na druhou stranu, toto je auto, kde musíte mít 24 hodin denně řidiče, že, no tak to nevím, kdo by se obětoval zadarmo v mém případě. Ale nic to nemění na tom, že jsou to krásné věci. Tak, no a proč, teda... Teď jedna důležitá věc, dozvěděl jsem se dnes, v mailu nám to poslali kolegové, že soud s panem Měcháčkem bohužel pokračuje, jo. Oni se odvolali, my jsme první instanci vyhráli, vyšší instance rozhodla, že to vrátí zpátky k projednání, jo. Takže ještě to zdaleka nekončí, říkala nám advokátka, že teda nečekala, že bychom tady u toho vyššího soudu, ale jako nepřiznali mu náklady, jo, je to nějaký taky signál a tak. Já tomu moc správně nerozumím a jenom je potřeba říct, že to teď v této fázi jako nedá se říct prohra, ale je to tak trošku proti nám, jo, neboli jako je to taková nevýhra, jak by řekl Václav Klaus. A bude se to znovu projednávat teda u toho prvoinstančního soudu, jestli tomu dobře rozumím. No, takže pravomocně ještě bohužel není rozhodnuto, už je to jako dlouho taky, už nikdo neví, o co jde, ale nespravedlnost je to strašná a ve chvíli, kdy nějaký prostě druholigový herec řekne, jo, že vaši televizi platí ti, co vraždili ve Vrběticích. Je to šílený. Mám prostě velkou chuť říct něco takového někde ve veřejném prostoru a očekávat, jestli se ta justiční, jo, soustava zachová nějak podobně, že řekne nic, dobrý, v pohodě. Jako. Můžete říct, jo. No, takže... To je kus taky, jo, historie. No a teď je potřeba říct, že dnes ráno jsem pochopil na webu XTV, že v sekci 7 let s vámi, jak je nahoře to menu, že se začaly prodávat záznamy, jo. Vidíte, pouštím tady pány, jo. Záznamy z té akce, takže už je to možno si zaopatřit a
už se mě ani nechce jako vysvětlovat, proč to není zadarmo. Myslím, že to všichni pochopili. Prostě to, že jsme tam pozvali televizní štáb celý a přenosový vůz a 6 kameramanů a tak, no, tak to jako tak je, prostě nedá se nic dělat. A žádného sponzora na to nemáme, žádný reklamy v tom nejsou. Takže je to buď to tak, nebo tak, no tak to víte. Tak kdo bude chtít, tak si to koupí, a kdo nebude, tak si to co nekoupí. Jo, povinný to není, ale já si to koupím. Protože ono to nejde jinak jako přehrat, já se to chci v klidu ještě podívat. Pravda, viděl jsem to ve střížně, no ale chci to mít tak nějak na nějakým svým, jo, na nějaké svojí platformě, a abych se k tomu mohl vracet, jo, až třeba na tu akci budu vzpomínat, jo, a na ní vzpomínám mimochodem každý den. Lidé, kteří chodí po přechodu, z nějakého důvodu stále hledí do mobilních telefonů, a já si myslím, že to není úplně rozumné, jo. Ale asi potřebuji být s někým v kontaktu. Já teda taky to mám pořád u sebe, ten telefon, ale často teď vypínám zvuk, to znamená, že neslyším ani SMS-ku, nic. Chtělo by se to možná od toho trošku osvobodit, no. Když takhle jedu Prahu a dívám se na lidi okolo, tak většina z nich prostě buď to telefonuje, nebo do toho jenom čumí a něco hledá, jo, teď se sluchátkama chodí hodně. To je tak nepříjemný mýmu kamarádovi v Brně, nebo kamarádovi známýmu, tak to v Brně kvůli sluchátkům prostě paní, pozdravujte, jo, taky volá nikomu. Prostě a tady mladí se sluchátkama, no já to nikomu nevyčítám, já jenom si říkám, jestli to není nebezpečný, protože mýmu známýmu v Brně takhle šalina zabila syna, jo, no, šalina zabila, no, on šel se sluchátkama, neslyšel, že šalina jede, neslyšel, že troubí, jo, šalinář nevěděl, že má sluchátka, čekal jako, že se chlapec zastaví, a pak ho tam sbírali po, jo, prej, no, rozmaširovaný, hrozný to bylo, jenom kvůli tomu, že si věci neposlechl až doma. No. Jinak já tady často mluvím v tom pořadu o audioknížkách, protože každý večer poslouchám před spaním, si pustím audioknihu a podle toho, jak jsem unavený, dám vypnout po 15 nebo 30 minutách, jo. Tak jdu o půl jedné spát, dám to, aby se to po 30 minutách vypnulo. Po 30 minutách se to vypne a to dám na dalších 30 minut a pak usnu o půl paté. No to je jedno. Ale některým kamarádům, o kterých vím, že to taky, jo, ty audioknížky poslouchají, tak jsem posílám některé tipy a dělám to tak, že vlastně jim pošlu tip na knížku, kterou slyším, že se k tomu odhodlám třeba po druhé, po třetí. To je vlastně ten nejlepší průbířský kámen, že? No a jako první pošlu vždycky Kupte si moje Las Vegas a Doživotí a Jak se vraždí v Čechách, Jak se těží miliardy, Galerie slávy, Xaver a tak, no tak knížky, které jsem namočený, jo. Protože ta koruna 70, co z toho dostanu, tak je dobrá, ne? To je rohlík, ne? Nebo kolik stojí rohlík dneska, já ani nevím. No a většinou bývám pochválen. No přátelé, přijíždím teď tady na Pavlák. Ještě pořád musím myslet na ten Rolls, jak to bylo krásný auto. No jo, to se nedivím, že jsem přijel, ještě by mu ten Putin na to hodil nějaký granát nebo něco a něco by se s tím stalo, to by teda byla věčná škoda. Musí být strašně drahý ty auta.
ale měl to napucovaný, teda na rozdíl ode mě, jo, já to mám už mudlaný. Tak jeď ty, Ferdo, s autobusem. No, on to tady má těžký. Tak, vůbec ti lidi nechápou, že spěchám na Vilzonku. Táhne mě na hlavu pořád, jo, je to strašný nezvyk. Říkal jsem si, zvyknu si na ten život bez vlasů, a to přece nemůže být tak složitý. Během hodiny, a ještě pořád to je jako, je to lepší a lepší, jo, ale vlastně pořád cítíte, že něco někde chybí. A normálně mě jen na tu hlavu zima, protože tady mě to píše, že teď v Praze je, teď momentálně tady na Vinohradech 9 stupňů. No. Což není mnoho, to si přiznejme. Ale jaro, přátelé, jaro začne, já to cítím. Už každým dnem předpovídali, že bude zima. Tak jak se začne mluvit o počasí, znamená to, že člověk... Ale no tak. Znamená to, že člověk nemá co říct a to je možná můj případ. Takže já už se blížím k Wilsonova 10. No, čekám dneska důležitou poštu. Balíček mi přijde jeden, protože mě posílal včera mail jeden faroušek, jo, co se nějak jako zaslechl o mé nové sběratelské vášni v kvalitním tvrdém alkoholu. Co s tím budu dělat, když nepiju? No, budu dělat výstavy putovní, no asi, nebo něco. Nebo pak udělám jednoho dne pro všechny ochutnávku, budu to nalívat do skleníček a budeme udělovat ceny s panem Holcem, nebo ne. Musím najít někoho, kdo pije ten alkohol, no. Tak to není tak těžký, že? Kolega Macinka, myslím, že by se obětoval, on je hodnej člověk. No, takže pán mi poslal, avízo, že poštou posílá jako kvalitní lahev koupenou ve Spolkové republice, ale tady teda nemůžeš stát, chlapče, s autobusem, to teda opravdu ne. To je ta drzost těch lidí, tady se opravdu nedá projet. Ach jo, já začínám být starý podrážděný dědek, řidič. Zejména když narazíte na pitomce z autobusu Mezinárodní autobusová doprava MBRSRO, což musí být opravdu pitomec ten řidič, protože tady je to na... Můžu, jo? Pán mě tady ukazuje, hodnej. Děkuju. A to já takhle přijedu a podívám se, co to je za vola. Ten řidič, jestli tam sedí. Nesedí. Nemá štěstí. No, řekl bych mu, co si o něm myslím. Ne? A kde je ta policie? Je? Nesmysl. Pozor. Kokot. Po 1 kilometru omezeně sjízdná komunikace. No já už ale nejedu nikam, já už jsem v práci, děvčico. No, omezeně sjízdná komunikace. Tak chlapci si tady vypráví, jasný. A pan Xaver čekat nemůže. To jsou chlapci z LoExpressu. Hodní, oni tady mají hnízdo LoExpress dole. Nazdar, kluci. Mistře. Jsou hodní lidi. Autobus nám nepostaví do cesty a tak. Ale Ross nemají prostě s ukrajinskou značkou, krásný. Tak, přátelé, Deníček pokračuje, já jdu pracovat. Tak vážení přátelé, Deníček pokračuje, je 14 hodin 43 minut a my teď tady s panem Holcem končíme natáčení Wilsonovi 10. A pan Holec dneska překvapil, protože si přinesl. Pane Holče, dobrý den. Xavere, no víte, že já dělám takovou, že supluju veřejnoprávní službu. Ano, to vím. A protože máme usvědčený lháře už. A nejen premiéra Fialu a ministra vnitra Rakušana. A oni lžou, že nelžou.
Ale my víme, že lžou, už to říká i Kalousek. A Rakušan teď seděl ve sněmovně a když zkoušel lhát o migračním paktu, tak tam dává takový cedule. Tak já tady mám taky jakou ceduli, že Rakušan je lhář a Rakušan je podvodník. Vidíte? Takhle se to teď dělá. Pane Holče, já to vyloženě vidím, že vy se s tím Rakušanem máte vyloženě rádi. Mám! A hlavně mě dostal tou Danuší. Já ji sleduju a mám z ní velkou radost, Ksavere. Takže jsme dnes vymysleli tady ve Vilozonce důležité nové heslo. Nechte mluvit Danuši a my sotva, co dotočíme, tak jdeme oblepit celou Prahu cedulema Nechte mluvit Danuši. Jsem pro, pane Holče. No. Tak, přátelé, to je Vilozonova 10 a já budu ještě pokračovat, Deníčku, no. Je to tak. 18 hodin 31 minut, pořád je 18. už dokonce, 18. dubna, jsem popletený jak norský vzor, přátelé, jak se říká. No a já tedy do deníčku pro jistotu, abyste věděli všechno, tak v XTV po Vilozonce jsme natočili rozhovor s panem poslancem Sadovským, což je velmi zajímavý člověk, protože on se angažuje velmi jako zásadně ve vězeňství. On je totiž členem podvýboru, jo, v poslanecké sněmovně pro vězeňství. Takže jezdí po věznicích a tak. Je to věc, která mě velmi zajímá, protože, jak víte, tak dvě knížky moje Doživotí a jak se vraždí v Čechách vznikaly, jo, za zdmi věznic. No a pozor, a když jsme se tam bavili s panem poslancem, tak on obě ty knížky zná a tím mě potěšil starého člověka, protože to je radost prostě, jo, kdokoliv. A shodou okolností teda zrovna včera dva lidi za jeden den, jo, to se asi stává málo kdy, si koupili knížku Doživotí na audiotéce, neboli jo, namluvenou, načtenou hercema a tak, tak to je radost, to je velká radost. První věc, druhá věc je, že jo, ještě k tomu Sadovskému, no, že bych vám pustil ukázku. Jestli máme ukázku, tak se pojďme podívat teď na kousek toho pořadu s Petrem Sadovským. Co když teda takový policista, připustíme, vyšetřuje opravdu vážnou kauzu, ano. Přijde za tím soudcem a řekne, já potřebuji odposlouchávat těchto 30 telefonů. A šoupne tam mezi ně jeden, dva, který vlastně potřebuje třeba slyšet z nějakého jiného důvodu, do nějaké jiné kauzy. To si myslím, že nemůže. Jakoby nemyslím si, že by státní zástupce nebo někdo jim povolil telefony, které nejsou zdůvodněny. Jakoby na to je... Na to jsou opravdu, a já jsem se za svou dobu, co to dělám, co děláme ty kontroly, s tímhletím nesetkal. Tak to by jako byla dobrá zpráva. A prostorové odposlechy, takzvaně? Spadají do tohohle toho taky. A odposlechy, které nasazuje například BISKA, tak... Netuším, to se musíte zeptat někoho z BISKA. To nemá žádnou kontrolu. Vůbec netuším, jako my máme, bavíme se jenom o této trestné činnosti a co dělá BISKA nebo jiná zpravodajská služba, jako o tom vůbec, jako... Tak ještě zpět k jedné věci... Pane Ksavre, a i kdybych to věděl, tak bych vám to neřekl. Dobře. Ještě... Tak, ukázka, jo, já se tady přiznám, že si tady pokuřuju teď, protože je taková jako přestávka trošku v XTV, jo, teď jsme to dostříhali, připravili pořad do vysílání, jo, a já mám prostor pro sebe, neboli udělat si deníček a kolegové mě taky říkali, že už se velmi dobře tedy daří tomu videu z 6. dubna z Top Hotelu, protože už je k dispozici na xtv.cz, tam nahoře v rožku 7 let s vámi, už to běží a už si to koupila řada lidí, tak jsme rádi. Jsme za to rádi, přátelé. No, Horká linka bude dnes večer. Má dorazit do Horké linky Tomio Okamura, proč ne? Tak jsem zvědav, budu koukat samozřejmě a doufám, že vy taky. Nebojte se, jako obecně v těch horkých linkách pokládat těm politikům jakýkoliv
samozřejmě ve vší slušnosti jakýkoliv dotazy, protože od toho to je takzvaně. Jo? A já myslím, že kdykoliv je doba předvolební, tak je ještě o důvod víc klást jako složitý otázky nebo otázky, na které se normálně během normálního času neodpovídá nebo se nekladou, jo? A nebo třeba taky nikoho nezajímají v té době. No to je taky možný. Tak a zítra samozřejmě potrženo sečteno, paní Alex bude s panem Koreckým, jo? Tak předpokládám, že budeme večer po mailu ještě vybírat témátka. Se na to těším, protože teď spousta věcí velmi zajímavých, že? Tak předpokládám, že pan Korecký okomentuje. Dobře, viděl jsem pana Koreckýho teď na Primě nedávno a říkal jsem si, že je výborný komentátor. Jo? Ještě by se mi teda líbilo, kdyby komentátoři ze všech možných světových stran a ze všech možných názorových proudů také chodili do té české televize matičky naší, protože si tak pořád trošku myslím, že ta česká televize je od toho. No, předpokládám, že si to myslíte taky. No a včera jsem teda zase, jo, začíná mít nějaký cukatury, protože jsem včera v noci strávil docela hodně času u YouTube. Díval jsem se na toho pána, co jezdí po Las Vegas teď poslední dny a natáčí v Las Vegas, natáčí ty hotely, tak musím říct, že bývalý hotel Stratosféra, kde my většinou bydlíme, když jsme v Las Vegas a bydleli jsme tam mnohokrát, tak ten je celý přestavěný, protože jsem se zrovna díval na video ze Stratosféry. A zjistil jsem, že tam je něco, co vůbec neumím pobrat. Možná tam jste někdo byli, možná mě to někdo vysvětlí. Tam vám je, se vyjde z toho hotelu a jiným vchodem se do toho hotelu vejde a je tam nějaký jakože golfový něco, golf, jo. Vlezl dovnitř s kamerou a jsou tam, je tam dneska obří bar a já nevím, co všechno, obří obrazovky, jak to bývá ve Vegas. A z ničehož nic jsou tam tři poschodí na golfový odpaliště. Čemuž jako nerozumím, jestli tam je skutečně golfový hřiště, nebo je to nějaký virtuální. Na druhou stranu, tam zatím jezdí auta, jsem viděl za takovým plotem, takže to úplně virtuální není. Úplně normálně z toho videa nejde pochytat pro prostého chlapce, jako jsem já, co to vlastně je. No, nechci mu tady, že bych to video dal sem dolů do diskuze, no tomu zase takovou reklamu dělat nebudu, ale prostě hotel, ono se to jmenuje Stratosféra, což jmenuje Strat, a tam to prostě je, jo. Kdybyste to někdo proskoumali, co to je, to mě strašně zajímalo. Já jsem to vůbec nepochopil. To on tam chodí s tou kamerou po schodech, nahoru, dolů, do prvního patra, do druhého, do třetího, a tam jsou ty golfové odpaliště jako směrem ven. A já nevím, jestli to je celý obrazovka, nebo je to opravdu nějaký prostor. Teď na tom jakože golfovém hřišti, na tom prostoru, svítí různý kolečka a blikají reklamy a já nevím, co všechno. Tak tráva to není určitě, když to tam svítí, ale jak říkám, prostě zase na volný, jako úplně, že by to byla obrazovka, to nevypadá, protože tam vidím parkoviště a to. No, o čem to svědčí? Že jsem tam dlouho nebyl a že bych tam to měl jít prozkoumat, takže proto říkám, že mám cukatury, jo. A já myslím, že na to bude muset velmi brzo dojít, přátelé. Nedá se nic dělat. Už kvůli tady tomu, já nejsem žádný golfový fanoušek, ale znám jich několik. Jednomu jsem volal, ať se na to podívá, a ten mi volal asi za hodinku a říkal, chlapče, opravdu nevím. Tak já taky nevím. Takže přátelé, dnešní deníček končí, golfově končí a zdraví vás Strejda Xaver.